povídání máš tady práci. Don't stay too close to the ball. You have time, relax. Sometimes do cesty, přebírá Zidouku, přebírá centranek cesta a hrát Gilese. Zasáhnu Zedinka už je v kočné. Přihrávka před letou na Veselého. Jenomže Bouky tu znovu a Sedláček. Thanks so big Jeff open another category when we better and Mike. Yeah, then it's the Another first, category. then it's the first, the third place. We talked about it. So it's the first and the second, you know. And then other categories. One, two, three, four, five. And then better and Michael have different category, only both. Well, they have to start with the left hand or without shoes. Yeah, and one. Já jsem to zkoušel v poledě na tu vzdálenější tyč. Byla pomoc. Šel centra, přišel na správnou chvíli. Nevím, jestli to A nastopilo. Už vyhlíž prostě. Ne, to bylo víš. A potom vonkli z celého Sedláček raději průklepu. Vždycky takové krátké prostřídání číslo 32 Fong Quan Li na ledě s Vonkem Šenem. A hned dvě hokejky, ten nehlásil. Pozdrav z Brna. Měli oba dva podobnou reakci vlastně. Pryč. Euch nochmal die übertragbaren Karten. Kannst du vorher irgendwie mit Formular anmelden oder so? A stojí nás to drahocenné sekundy. Do závěru třetí třetiny doležel, bojuje o půl. Špičkou hole obtěl postupuji Zedinkovi a zastavil ho, padl v kazi svět šel. Veselý to vyřešil, vyhozený půl čáru. Šimrál, všechno se dělá hlavu z obsajdy. Teď je tu ale rozjetý Filip Veselý. Zastavuje ho. Hečko ještě může hrát, Hečko! Chytil tam úplně volného Zedinku. Ta přihrávka neprošla. Tam si krásně nežil, ten se o něm moc dobře věděl. Dostal ten kluk. Šen má další dlouhé. Zápas se vedou.
minuty 4 sekundy, ale ve třetí setě Šena Sitting here? No? Oh, I see. 128, Too heavy for the boat. 9 Přebírá poradu s týmem 3,5 minuty. Působí velmi klidně v té komunikaci. Hráči sami. Zbytky sil. Vloží. Přesně tak, potřebujeme trošku najít tu vytvoření tlaku. Takže na ten pomalejší rozjezd. Ještě zdramatizovat ten zápas. Čas tam ještě nějaký je. Se rozproblémy. Třeba bychom potřebovali přihrávky v útočném plánu. Co hledáš? Hledám, ale to je jedno. Mášen samozřejmě zůstává ve hře. Už dávno Štěnovi. Sidon Klompen narazil do Kubeše. Pohár. Kubeš. Kupletí ven za třetiny. Tady jsou ale Číňané připravení. Tak pojedeš s náma na jídlo. Kapko. Pohár, Kapko. Tam jsou mekapy. Předávka Ohanovi. Ale tu je píšené. Bude pokračovat v akci. On dál. Je na zakázaném volení. Pokud tam nebyla teč ve středním pásmu a po začátku nebyla vyhrát boj pro udržení se na pětný. Tak, a nějakou šanci. zcela nepovinné vazování a Žid zasahuje. Pustil první 2 střely dnešního zápasu, ale dalších 14 pokryl. Tentokrát to bylo úplně pesený. Dobře schovat. Rozstřelit tu čínskou hrázku má před sebou. Myslím si, že to tam někdo s Čínem trošku stejně. To určitě je cesta, jak se ohrožovat čínskou bránu. A vyhozený pásma a jeho střela. Vyrážečkou, ale teď komplikace znovu v našem obranném pásmu. Alespoň za vodou. A teď znovu český kapitán. Přidávka Hečkovi, doležal. Našel průsmyk. No, ale zastavuje Jiangfuju. A už jsou uháženy poslední 2 minuty třetí třetiny. Se pár metrech, už poměrně točím půstěm dopředu. Připomíná to trochu rugbyový mín v sedě. On se stále nemůže dostat ven. Na čínské straně, protože rozhodčí Víko! nehrát a nebo tam dokonce Číňan vytrhnul týmu soupeří. Možná zdržování hry, zahrát rukou. Jestli si někde ten kopení potouče.
a hlavně sedláček ramenem dokázal vyrazit, možná loktem. Ale teda to byla velice zase. No, nelehký úkol. Na ledě jsou. To znamená, tam bude židlat Večko. Ležel. Místo. Znova Hiska. Minuta a 27 sekund. Do konce třetiny. Tentokrát si Čína. 6 prstů, to znamená od Nikolaj Šarkova, dejte si pozor. Dohry půjde určitě to nejlepší, co má ruský kouč čínské týmu k dispozici. Zidong Bong, Feng Shen, hráči, kteří se postavili konci čínské branky. Nebo jako střelci. Chan Fuju teď nepomůže. Je v brazícím boxu a český černá hokejka. Zatím čeká na střelu, případně na další kombinaci. Vybral si Veselý. Manévruje. Nakonec Veselý. Teď je znovu kombinace našich hráčů a tohle stihne. Veselý. Spadnul čínský brankář. A teď ještě Zelinko počne pásmu. Jenom to vyhodit. Doležel. Další pochody. Poslední 35 sekund utkání o třetí místo. Čína vyhazuje ven ze třetiny. Nebude se Tě nemohou dělat. Já jsem si to myslela. Co to je za pačičku, ty vole, od ženy, ty vole, nedostanu pořádnou, jo? Všichni hezky podání, jo? atakovaný Šenem. To to nějak nemohlo trofit. Kajer. Ale já nemohu ani to týt, Se potřebuje už je to prostě, jak tě to bolí, tak si k tomu nechceš uhnout. Ne, a výborný já jsem od druhého setu. To podání začalo trochu rotovat. Bylo to tam hrozně pořád. Na těch returnech. a teď před prázdnou bránou a je to Česko prohrává utkání. Se nemohlo, no, já jsem to nemohl trefit, když nemohl jsem to dostat do zebe, potřebuju. Ten útok nám dal veliké naděje, protože za minuty času od 2 metry ale Číně se otočí. Taky si netržuj, to jdeme domů. Strašně jsem to přál, tohle ten zápas trénoval vlastně celou sezónu. Byli jsme od toho splnění toho snou tak rád do medaily. Čínský finále. Což asi bude jednoduchý. Asi Soňa. Byl to vyrovnaný zápas. Čína opravdu o ten gól byla, já nechci říct lepší, v některých aspektech určitě ano, byla rychlejší. Byla připravená v útočném pásmu, za rychlé kombinace, také ten dojetý gól, kdy jednoduché vyhození Jiří is my driver. vyrovnávací branci. No friend. Driver. Dvakrát spolující střelec Kim Taotchen s 9 brankami, tak vidíme. Druhý nejlepší střelec turnaje. A vlastně toho zápasu velmi dobře zvládli. Na začátku jsme tam měli pár nápadů šancí, kdy jsem povedl zablokovat přihrávky, které mířily na hráče do vyjící pozice. No teď ti nejstarší, kteří už zažili mnoho krásných, ale i
body is finished. No, just like in China. There's still all the women's final. Ale to ani nebylo, že bych nemohl nějak fyzicky nebo něco. Prostě jsem to už netrefoval, jak jsem měl, víš. Kijk naar zo'n Se to nemohl trefit ten balon. Špatně jsem. Ja, maar als zij eruit moet, je mag ook wel gaan. Nee, ik kijk sowieso als maar één. Dit duurt nog niet zo lang hoor. Ik weet het nooit, hè? Ze zei net al dat ze moe was, dus... Ja. Ja, dat kennen we. Jij niet, ja. Tanja, doe je niet voetbal of balls? Ja. Nee, op mijn cursus. Save my energy. Yeah, still warm.